Každý hráč, Eliáši, Eliáši za sebou. Pojď to, chápu. Dobrý, dobrý. Boj, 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 boj to. Tome, máš to? Super! Pojď Tome, zrychlí to Tomáši. Načekaj to tam, Mati. Hej tam head. Zase Tome, přemýš, Tome. Neboj se, neboj se. Dali, napadej, napadej, napadej. Jeden. Pojď, pojď, pojď! Pojď, staj, staj! Eliáši, pojď se na to, najdi, najdi Martina, zkus najdi Martina. Zkus se dávat všechny na hlavičku.
David, David! Davide, pojď blíž. To nedoletí. Couvej zpátky. Napadej. Černý, stůj tady, Davide, stůj. Davide, stůj. Ještě Davide, bojuj furt. Dobře, ještě bojuj. Stávej, pojď s nima, Davide. Pojď! Dobře, pěkně. Vojta! Jedem. Posadíme. Pojď! Vojtové, pojď! Pojďte na gól, Davide!
Napadej!